Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Tak. Máme novou planetu. Tady Zovod. Respektive systém Zovod a Solbhor planetu. Otázka je, co udělat s těma mimozemštěnama tady. Protože oni si vytvářejí u nás frakce. Tady, místní frakce, Obadínský. A to se mi fakt nelíbí. Takže otázka je, co s nima uděláme. Kafe. Tak, jak jsme na tom s politikou? Purge. My můžeme purgenout. Otázka je, co purge, jak si udělá s našimi vztahy se sousedy. Jako by jsme nějaký vztahy měli. Jsme sami. V celém vesmíru jsme sami. jak jsou na tom tady Realtekové? Jak se dívají na jakési takové menší čistky? Kde jsou, sakra? Tady jsou. Slavery tolerance. Hele, oni tolerujou otroctví teda jako úplně v pohodě. Oni jsou těžcí otrokáři teda. Ale jinak mimochodem teďka pojďte se podívat, jak to vypadá se všemi kontakty, jo. Pathetic. Inferior. Inferior mezi, jako mimochodem, jako slabší. Pathetic, inferior, pathetic, inferior, equivalent, inferior, inferior, equivalent. Takže, a pak máme dvě superior. Kvefos a Kvesibor. Tyhle dvě frakce jsou silnější než my. 6 frakcí je na stejný úrovni jako my a zbytek je slabší. Takže řekněme, že jsme v té první třetině v celé galaxii. Já jsem si teďka říkal, že bychom mohli začít kolonizovat vše, co se dá, protože potřebujeme zvednout trošku naše příjmy, naši infrastrukturu. My máme arktický planety na 80%, takže jo, počkej, Obadín, aha, ono nás to počítá takhle. No bacha, to je zrada. To je zrada, ono to počítá takhle. Ono to ukazuje... to je hnus. Protože Obadínové jsou součástí teďka naší říše, takže to započítává, jakože můžeme kolonizovat, protože... Jasně, protože můžeme vytvořit na téhle planetě, můžeme vytvořit loď kolonistů. A... tu kolonii vlastně vytvořit z Obadínů. Ovšem problém je, že oni nás nemají rádi. Přitom my jsme takový fajn lidi, takový příjemný hodně. co s nima? Já jsem koukal na různý fóra, na různý jako příspěvky lidí, kteří se taky jako by zamýšleli nad tím, jaký je nejlepší způsob řekněme asimilace, ať už v tom dobrým nebo špatným slova smyslu, cizích ras. A úplně nikdo neměl nějakou jako jasnou odpověď v tom, co by bylo nejlepší. Každý to dělá trošku jinak. Někdo je třeba všechny nějak zotročil a pak jim zamezil rozmnožování nějak, teď úplně nevím. Škoda, že nemůžeme je jakoby vysídlit a přesunout je někam dopryč. Problém je, že tu planetu nemůžeme osídlit sami, to je ten problém. Existuje technologie terraforming, kdy můžete planetu proměnit na vhodnější podmínky pro existování. Ale tomu jsme asi vzdálení na míle. Já jsem je osvobodil. No, když zůstanou takhle osvobozený, tak se to bude jenom zhoršovat asi.
Když je zotročím, tak se to taky bude zhoršovat, protože kromě těchto dvou frakcí, které tady samozřejmě budou, tak vznikne ještě frakce v rámci našeho Imperia, našich lidí, a ty budou jaksi dělat taky problémy. A to nepotřebujeme. Co můžeme... Počkej, my můžeme dát nezávislost jakoby v rámci vazalů. No tohle určitě ne, protože to stojí energy kredity, kterých nemáme na zbyt, a to stojí influence, který už vůbec nemáme na zbyt. Tihle požadujou navrácení do... Ale a co kdybychom z nich vytvořili vazaly? My teda asi přijdeme o... A nebo víte co, necháme je bejt. Necháme to bejt, uvidíme, co z toho vznikne. Necháme to bejt, uvidíme, co z toho vznikne. Já teďka nebudu řešit tohle. Máme tam nějaké armády, máme tam tři legie tam necháme, zbytek pojede na Birzun. Co se nachází tady? Tady se nachází naše vědecká loď, která to zkoumá. Dvě, cože? Ne, to je stejně. Co to je? To je research. Jo, to je jejich. Aha, já jsem si říkal, že nepoznávám nějak tu infrastrukturu, nějak tu ten design. Dobře. Teďka další věc. Máme tady planetu na kolonizování. Ten Mihil. Máme, jasně, ale je to Arktik. To mě štve. Proč ta hra neukazuje primárně moji frakci z hlediska té kolonizace a až sekundárně tu druhou. Tehnus. Na Rigelu je ještě něco? Obadinové. Že bychom zkusili kolonizovat Hitmar? Co je tady? Hitmar 4. To je pouštní... To je oceán. Ocean World? To je nic moc. Ten se není špatný, hele. To bychom mohli kolonizovat. Building cost plus 15%, to je špatný. Tady nemůžeme odstranit nic na těch Ocean Worldech. Pojďme hledat dál nějakou planetu. Na faktu. Hele, na faktu se nachází další planeta. Fakt 4. Jo, tady jsou tyhle primitivní ty formy života. Ty tam necháme, nebudeme zase nějaký kruťáci a vybíjet za každou cenu. Na Hikanu. Co se nachází na Hikanu? Malinká planetka. To je, nemá ani vůbec smysl tohle. Co ta Nashira? Ta by se docela hodila. Energy credit, physics output. Minerals plus 25? Wow. 60%. Hele, tohle kolonizujeme. Je tady jídlo. Můžeme odkrýt naprostou většinu z těch zablokovaných políček. Má to 16 polí, takže to je slušný. Jo, dobře. Dobře. Teď ještě jak to udělat, protože máme 5 z 5 systémů, takže nevím, že ono se to asi nevytvoří. Ne, tady jsem si ještě na Lingolu. Tady jsem se nakoukal, že jo, na Lingolu. To taky není vůbec špatná. 60 pro všechny. Tady by to chtěl otevřít tyhle sty. Musím tam mít prvé kolonie, jasně. To dává smysl. A co ta Brakma? Na Brakmě by to chtělo. Brakma. Plus, minus 5% habitability a growth time plus 5%, to je 55%. Počkej, nemáme něco, čím se dá zvednout habitability? Nemáme něco takového, nějakou budovu nebo něco takového? Ty jsou nezaměstnaný chudáci.
Počkej, jak jsou nezaměstnaní? Jo, protože to se tam teprve staví, jasně. Co máme za PowerPoint? Military. Nemáme nic takového. Tady můžeme upgradeovat, tak budeme upgradeovat. To on to bude stát influence, jo? No, hodně influence. Veškerý naše influence. Ne. Postavíme, upgradeneme tohle. Hele, to stojí málo, tyjo. Máte jídlo? Máte jídlo, máte dost jídla. Nakonec z Omikronu se stala hezká planetka, díky tomu, že jsme se tam perfektně dohodli s těma stromama migrujícíma. Tak se to hezky rozrostlo. Co Dexalon? Ty kokso. Dexalon. Tady bude potřeba postavit... Co jsem tady chtěl postavit? Tady jsem chtěl něco postavit. Co PowerHub tady postavit? A to je influence zase. Ale zvyšuje tu produkci energy kreditů. 4, 6, 7, to je kolik? 10, 17, 17. A tady mám baterie, to by se hodilo. 26, 31, 35, 39. To jsou skoro 4 energy kredity navíc, ale... To není špatný vůbec. To tam postavíme. Tak jo. Ztratíme, ne, tak to postavíme tady. A tady postavíme normální laborku. Proč mají tak nízkou happiness? 66%. 56%. Proč tíhle mají 56 a tyhle mají 66? Přitom tyhle pracují v té budově, která má zvyšovat happiness. Paradoxně. Tyhle mají 66, 56. Oni totiž máme jakoby dvě populace, co jsme si mohli všimnout, když jsem kolonizoval planety, že jo. Mi to dalo na výběr ze dvou populací. Tak to bude možná ono. Tak tady teda postavíme zatím normální laborku, Basic Science Lab, a tady pak postavíme teda Power Hub. Dobře, nemám tady už Power Hub náhodou postavený? Chy, to by bylo vtipný, mít druhý Power Hub. No dobře, tak to by bylo, na co mohlo zůstat. Tady se už nějak nic nedá dělat, škoda. Co tahle planeta naše nová? Jak to na ní jde? Jsme teď trošku, že jsme po válce, tak musíme trošku se starat o ty planety. Krapet to zase rozjet. To budování, kde vzniká populace. Tady vzniká populace, jak jste na tom sídlem, pánové. Sídlem jste na tom krásně. Jste všichni zaměstnaní? Nejste všichni zaměstnaní. Ty nejsi zaměstnaný. Tebe bychom mohli dát do dolu a tebe bychom mohli dát na hydroponickou farmu, že jo. Ty seš hlavní budova, dobře. To pak přidává adjacency efekt, jasně. Problém je, že to zase stojí influence, který já nemám. Takže to by dáme hydroponickou farmu, takže tam budeme mít třídla, jasně, a to by dáme minerál, basic mine, a budeme tam mít tři minerály. Tak, a tady na Solbohoru, tam nevím, to necháme zatím býti, nevím, že bychom to dali pod správu sektoru, ať se s tím poradí, že od toho dáváme ruce pryč. To by nebylo špatný. Co tady? To je náš křižník novej. Mimochodem, zmen na křižník zatím teda Battlestar vypadá zajímavě, ale pište dál. Třída Battlestar, to jako samozřejmě ze seriálu, že jo, to je jasný. Ale můžeme to upgrade? Jo, vlastně já musím změnit pak. Ještě ne, až se mi doskoumají nový kanony. Tak to ale nevadí, můžeme, protože stejně jsme měli Enterprise, myslím, že, takže to může být klidně Battlestar, proč ne. Co tady dělá naše flotila? Je to naše, jako, jo, to je naše hlavní flotila, jasně, ta cestuje zpátky. Dobře. Tady je planeta arktická, ty bláho, já bych chtěl být ty arktický, ty jsou všude tady.
Ach jo, tady se nedá nic kolonizovat, to je nejhorší. Aby tady mám, tady, koukejte, kolik je tady prostoru. Ty bláho. A tady těch... A já bych tam chtěl stavit všechno, ale prostě se to nedá. Nemám jak. Co to ale planeta? Co to je zač? Ocean World. Bychom mohli postavit, mohli bychom kolonizovat a zrušit ten pitomej ten, ale já bych potřeboval prvé tyhle ty toxic kelpy vynalíst. A možná ty zvířátka, který už se mi tam nabízeli několikrát. Dobře, tak to je priorita pro příští výzkum. Asi to můžeme odpauzovat. Ať se to trošku pohne. Jak jsme na tom s flotilu necháme flotilu, ta je teďka silná, nemusíme stavit žádný lodě. Jak jsme na tom tady v koloniích, nebo v koloniích, v sektoru, no v koloniích, ale v sektoru. Tady to vypadá, že to spravují dobře, tady se to upgradeuje, můžeme tady postavit nějaký, postavíme tam destroyer, nebo jak, co to je, urážka. Ha! Tam poslali urážku. Možná jsou, možná existují hvězdné národy v této galaxii, které jsou ještě více, nebo které jsou více méně cenné než Kirlianské dominium. Pokud ano, tak my jsme takové ještě nepotkali. A vy jste roztomilí obadýnové. Nechtějte, abych vám vyhlásil válku, protože bych vás všechny asi zničil během chvilky a hlavně bych se pak asi naštval a všechny bych vás vyhladil, totiž, protože nevím, co s váma. To je ten největší problém. Že to není tak, že bych to chtěl udělat, ale že nevím, co s váma. Jak je to tady s výzkumem? Hele, to je, výzkum je tady úplně ne blbej, koukejte na to, 5913. To znamená, kdybychom tady postavili observatory. Navíc je to docela na kraji. Hele, jak se to nachází? A, moc ne, tady takhle. By se zvedly senzory. O 50%, což je, když máme tady 50%, tak nějak sem až skoro na hranice. Skoro na hranice. Hele, postavíme to tam. Postavíme to tam, stejně tam máme těch modulů víc, ještě se nám jeden otevře, takže observatoř, dobře, a tady na Rigelu. Jak to probíhá na Rigelu? Ty nejsiš Rigel, ty jsi Kutel. A tady se to pomalu rozvíjí taky ta planetka. Není to nějak zázračný, ale jde to. My tady máme tu observatoř, jasně, to se upgradeuje, jasně. Počkej, tak kde máme? Tak na Rigelu postavíme tu. To bude za chvilku. Tak postavíme kolonis. No, a koukejte, kolik máme najednou na výběr frakcí. V podstatě. To jsou frakce všechno v našem. I když se neobjevují v seznamu frakcí, v přehledu Impéria, tak jsou to frakce v podstatě. Protože každá má trošku jiný vlastnosti. V čem se liší? Na to se musíme podívat. Takže všechny mají Arid Preference, což je škoda. Všechny mají Resilient, všechny mají Strong. Všechny jsou militarističtí a teď se to začíná lišit. Tohle jsou xenofobové. Ty jsou taky xenofobové, ty jsou taky xenofobové. Jediný, kdo nejsou xenofobové, jsou tihle kirliani. Ti jsou ale naopak fanatičtí kolektivisti, kteří podporují 100% otroctví a mají nižší konzumaci jídla. Čím se liší tady tihle, to jsou individualisti, netolerují vůbec otroctví, a to zase nepotřebujeme množit takovýhle typ lidí tady v našem domíniu. My potřebujeme lidi, kterým to jako, ne že úplně jako nevadí, ale lidi, kteří jako nebudou chodit na Twitter a dávat hashtagy a na Facebooku sdílet srdceryvný videa a pořádat demonstrace a petice a takovéhle blbosti. Potřebujeme Kirliany, kteří prostě si budou hledět svýho. A budou důvěřovat našemu vedení. Tak. Takže ty ne. Vy jste materialisti.
Xenofobia plus 5%, a Alien Slavery Tolerance, to je dobrý. Rivalry Influence Gain. Oh, počkej, my dostáváme... Počkej, my dostáváme Influence z Rivalry. What? To se musím podívat do diplomacie, ale vypadá to, že vezmeme asi tyhle, protože mají ten output. Zase potřebujeme ty, který... Vezmeme tyhle ty. Tak. Je škoda, že okamžitě kliknutím se vám to označí, tam by mělo být spíš jako kliknout, označit a dát OK. Už se mi párkrát stalo, že jsem si omylem zvolil špatnou populaci. Tak, kde to bylo? Tady to bylo. Kde jsou nějaký obadínové? Třeba tady. Patetik. Můžeme... Aha, on to zvedá rivalst? No jo, on to zvedá influence. To zhorší naše vztahy a jasně, proč ne? Helejte se na té, tak. Jste naši rivalové, budíš. Za chvilku vám dobijeme tohle novou planetu, tady budujou. Oni jsou naštěstí v dosahu našich senzorů, takže naprosto přesně víme, co tam dělají. Možná bychom tam mohli jednou za čas vždycky přeletět, zničit ten spaceport, zase odletět. I když na to vždycky musíme asi vyhlásit válku. Kde máme ty lodě? Tady máme lodě. Možná by mohla naše flotila spíše na tu, nebo naše pozemní armáda jet na Demoskou planetu. Kde je naše hlavní flotila? Jo, oni dorazili na Birzun. Dobře. No, potřebujeme stejně letět zpátky domů, protože se potřebujeme upgradeovat. Máme novinky technologické, které ta loď potřebuje, takže letíme hezky zpátky domů. To je parádní. Fakt tady není žádná planeta, která by stála... Ta Brakma je 55, tohle z toho lidí. Jediný tohle z toho kolonizujeme. Kde to postavíme? Tady ho postavíme asi. Ne, prdíme na to, postavíme to tady. Nebo ne? Co se nám postavilo? Mining station, dobrý. Že bychom to postavili tady? Protože bude výhoda z toho a z toho. Když to postavíme tady, bude výhoda z toho. Tady si pak můžeme postavit něco jiného, ale... Zase přijdeme o jediný energy kredity, který tady jsou, teda ještě tady jeden. Uvidíme. Uvidíme, až postavíme. Dobře, system survey complete. To je fajn. To už jsem dlouho neslyšel, tu hlášku. No, tady jsem slyšel, ale... Nejsou to ty začátky, kdy to bylo furt. System survey complete. Když jste se těšili, co narazí, co objevíme v novém systému. Co tam bude za zajímavý věci. Není tady ještě jedna planeta? Není tady žádná planeta, dobře. Tady nejsou žádný planety. Ještě nebyly tady někde nějaký planety ještě? Tady na Kiramu je planeta, že jo? Kiram bychom mohli ještě tady osídlit. To je hovno planeta. Ach jo. Tady dole není taky nic. Tady dole je to katastrofa, to je 40% tropický svět. Obadin Combined Nations vyhlásili rivalství proti Confederate Husko systému, takže proti ním. A tady to začíná být opravdu zajímavý v našem tady koutu. My máme spoustu special projektů. Na ty jsem úplně zapomněl. Tady je jeden. On jich je spousta tady, že jo? Tady jich je spousta. Uvidíme, jestli... Zkusíme to tam pak vyzkoumat, ale nevím, jestli nás nezničí. Máme ještě nějaký projekty tady? My tady máme spousta tělen z těch... To je problém, ale že jsou... No, to asi nemá cenu dělat tyhle ty blbosti teďka.
Co je tohle? Void Cloudy? 90. OK. Dobře. A potřebuje na orbitě. To tady. To můžeme vyzkoumat. Nemůžeme to vyzkoumat. Aha, tam musí někdo být. Dobře. Ach jo. Tak jo. Co dál? Loď kolonistů se staví, flotila dorazila, tak se běžte upgradeovat. Tohle bychom potřebovali vyléčit. To je 6 desetinek, to počká. To počká. Tady máme další formující se flotilu, ty potřebuju vyléčit. Tady máme flotil normálně. Na domovský planetě construction complete na Gekoleru, co se tam postavilo. Prostě tady nepíšou, to je taky chyba tohle. Tady dobře, construction complete, no ale čeho, už jsem zapomněl, co jsem tam konstruoval. Což je teda taky smutný, jsem to stavil před 4 hodinkou, ale... Pam, můžeme tady, to je zbytečný odkrývat asi, ale není to zbytečný, můžeme odkrýt zatím tyhle z ty blbosti, OK, tak, special project complete, 20, what the, co je s těma energy kreditama, co se s těma energy kreditama děje, pro boha, před chvilkou tam bylo 12, teď je tam 28, kdy to tam naskočilo, dobře, necháme to takhle. Void Cloudy jsme vyřešili. Jak to, že tam je najednou 28? Co se stalo? Jak jsou na tom Ignurval? Ne, nelojální, dobře. Integrovat... Oh yeah. Tím asi teďka si nebudeme zatížovat, protože úplně nevím přesně, co to bude mít za důsledky, následky a co nás čeká. A není dobrý úplně si komplikovat takhle situaci, když jsme teďka v relativním... klidu. Ships upgraded. To je krásný. Hele, něco nám zase poslali. Jasně. Spaceport. Vyhlášení války. Timeout. 170 Raltek. Ralteci vyhlašují válku proti Combined Quefos States. Už jsme zase v tom, dámy a pánové, už jsme zase v tom. Co znamená ta značka? Proč tam není tooltip? Já chci vidět, co znamená ta značka. A timeout. Timeout znamená jako, že za 177 dní se budu muset přidat, nebo za 177 dní ta nabídka vyprší, nebo co? Tak, kirilanské... Dominium. A proč tady není na tom tooltip? Já chci vědět, co znamená, když na to kliknu. Ponížit Quefos State. Ignurval dostane planetu, jo. Ne, osvobodí planetu, nedostane, osvobodí. Raltekové samozřejmě dostanou planety. To jsou parchanti. Se nic nestává. Nic se nestane. Počkej, jo. Tady znamená, co to je. Combat Quefos budou ponížení, což jim sníží jejich influence, zisk influence a spokojenosti na 10 let. My získáme 100 influence. Dobře, tak jít do války s frakcí, která je silnější než my a získat z toho 100 influence, to jako si Raltekové představu, jak. Dát nezávislost planetě Balkas.
a všechny planety osvobozené ve válce sformují nové impérium se stejným étosem jako osvoboditel. Okej. Nevím teda zrovna, jak, co myslí tím étosem, když my jsme evidentně osvobodili tu planetu od Obadinů a mám takový pocit, že zrovna náš étos nějak extrémně nesdílej, tak to asi nějak zase moc nefunguje. Takže Iknurval, toho mají v nabídce daleko víc. Nebo, no, to jako, no, mají v nabídce. Oni nemají víceméně nic, že jo, protože... Tohle je nabídka k ničemu. My jediný, co dostáváme, je to influence. Iknurval teda osvobodí dvě planety, které budou spíš tíhnout právě k ním. A samozřejmě Raltekové by měli obdržet jednu... Ne, co to je? Jo, tady jednu, dvě, tři planety. Ne, díky, nechci. To mě zajímá, tahle nabídka. A někdo nám zase poslal... Nemám zájem. Někdo nám poslal nabídku, urážku. Druhá urážka Autobarínů. Aha. Pohlejte na obadínskou formu s jako glorious, no, úžasná, krásná, nádherná a určená k obdivování všemi v kontrastu s těmi mdlými Kirlianami, kteří si zakrývají vrstvami látky, protože vědí, že svět, no, možná spíš vesmír, nechce vidět jejich smutné skořápky v podstatě. A mě to baví s těma Obadínama. Tak, a Huskové vracejí rivalitu. Dobře. Tohle to nemůžeme odstranit, tam zůstane. Hele, aby teda jako neřekli, že my se s nima nebavíme. Kde jste? Tady jste. Pošle mi urážku. Tak, co... Hele, někdo povýšil. Kolega povýšil, super. Co jsme jim to poslali? Podívejte se na sebe. Co je ta věc na vašem obličeji? Nějaká, nevím, co je radula. Si budete muset přeložit. Počkat, je to vůbec váš v obličej? A jak nemůžete vy, Obadínové, vidět, že jste... Front k přírodě, no, nevím, tohle, to je urážka, kde je moc slov, který úplně neznám, takže to jsme se moc nevycechnovali, ale aspoň si to oni najdou ve slovníku. Tak, dobrý, tak, to bude asi všechno pro dnešek, protože už to stejně víc nestihneme. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris, no a my se uvidíme zase někdy příště, kdy snad... Když snad tady postavíme kolonii. OK. What the f... Oni si domluvili pakt o neútočení, nebo prostě o neagresi. Fuck. Dobře, všechno. Já vám moc děkuju. Mějte se. Čau.